to běží. Tak jestli to už běží, běží, tak můžeme udělat oficiální prohlášení Art 332, protože dnes je 3.4. To je pohoda, ale zítra je 4.4. To je něco. Four Elements, Galerie DSC a právě věšíme 6 obrazů z nový série, která zatím nemá jméno a hlavně žádný obraz, žádné jméno nemá. Takže teď teprve vymýšlíme názvy. Jak jsi řekla tady ten obraz? Tenhle ten? No, to je jasná červená řepa. Červená řepa. Názvy těchto obrazů nebudou jakkoliv souviset s tématem, který je na obrazu. Já si myslím, že právě naopak. Fufure. Takže tento obraz se jmenuje Červená řepa. A já ho tady historicky zvětším. Takže červená řepa, jo. Abyste lidi nemysleli, že si dělám srandu, jo. Červ. To je červ, jo. Ena. Řepa. Řeka. Řepa. Červ, ena, řepa. Jo, ale pozor, to není důležitý. Teda je to důležitý. 17.21. Dneska je 3.4. Že jo? 3.4.2018. Je to tak, že jo? 2018 a je 17.21, jo? 17.21. Tento obraz vznikl, nebo vzniknul, co je hezčí? Vznikl. Neboť vzniknout měl. To už psát u všech? Každý všude jinde, teda všude jinak. Tento obraz opravdu měl vzniknout, proto vzniknul přece. Víc k tomu nemůžu psát, protože bych moc prozrazoval. Jediný, co vám řeknu, že tady bude 332. Art 332. Tak. A tady bude tečka. Takže teď je oficiálně dokončený tenhle obraz. Jo, to je totiž důležitý, protože furt řeším, kdy je obraz hotový. Obraz je hotový tehdy, až se pověsí na stěnu. A ani to není jistý. Ještě nemáme ani hřebíky. To je nejlepší, tyjo. Člověk všechno dotáhne do detailu a pak zjistí, že nemá hřebíky. Jo, to je pěkný. Takže vlastně budeme mít tady jenom opřený obrazy. No, ty obrazy budou opřený. A vlastně to je konec hřebíků v Čechách nebo na světě. Takže ty jsi vlastně teď odtajnil název prvního obrazu a ty druhý, to se musí přijít zítra. Návštěvníci podívat. Kolik, kde? V 6:30. Ano. 4.4.2018 Galerie DSC v Dlouhé v Praze. Je to, když vejdete, tak vejdete tady dolů, po schodech. Dojdete až dozadu, minete cestou krásný obrazy, krásná díla, která tady teď visí. No a dojdete do této místnosti, kde bude Art 332. Super. Tak zítra. Zítra. No vidíš, ale první.